Hej ho lidi, vítám vás v 7. Freeware sobotě na hru Angry Birds, kterou mi doporučil Milko Gáplovský. Tak a určitě tu hru všichni znáte, je to snad nejznámější hra na dotykové telefony pro Androidy a byla vlastně portnutá na prohlížeče, konkrétně hraju verzi na Google Chromu na stránce chrome.angrybirds.com, takže nevím, jestli na jiných prohlížečích také funguje, ale Já mám verzi pro Google Chrome. Musel jsem zapnout ještě zvuk, samozřejmě to by jinak nešlo, takže jdeme na to. Dáme, vlastně pro ostatní kapitoly musíte se přihlásit na Google, Google účet určitě všichni máte, takže můžete vlastně hrát všechno, jenom já si mě si nechce přihlašovat, tak si zajdu těchto 2, 4, 6, 7 krát 3 je 21, 21 krát 3 je 63 misí, bez žádné registrace můžete hrát. Tak dáme si první misi a jdeme na to. Tak necháme si cutscenku, ve kterém bohužel nikdo nemluví. Teď používám stolní mikrofon, abych zjistil rozdíl v kvalitě mezi normálním mikrofonem a stolním, já to totiž musím vidět. Takže tak, jinak přes týden nebyly teď videa moc, protože v té škole, já chodím do 5. ročníku na Gimple a už to je ultra těžký, takže já místo toho, já si spíš něco zahraju, než abych to natočil něco, protože já nevím, uvidíme. Měly by být dva videa, aspoň teď do příštího týdne, no, jdeme na to. Abych nezdržoval, už 2 minuty natáčím. Takže principem je natáhnout tady z toho práku ptáka a zabít to prase, takže v první misi samozřejmě to dáme na ránu. Co je tohle? Já mám na to zmáčknout, nebudu na to mačkat, protože nevím, co se může stát. Jedna hvězdička. Jdeme další misi. Zkusím, co je tohle. Meet a Eagle. Já to nechci použít. Nechci to použít. Only in episode 1. Dobré. Tak aspoň si ukážeme, co to dělá. Aha, dobré. Tak, Eagle High Score, ano. Ukázali jsme si, co dělá Eagle, i když jsem ho neviděl. Byla to nějaká krabice, možná jsem měl ještě jednou zmačkanou na myš. Nevím, já jsem to ještě někde použil, no tam máme nějakou smajlíka. Musíme tu hodit do toho kamínku, aby je přejel, takže nevadí, ještě máme pokušt, takže trochu výš. Tak trochu níž. Dobré, nevyšlo. Oh my god. Tak. Jo. Bum. Podařilo se na poslední pokus. Tak. A zase jedna, tak co s tím, že? Tak to srazíme i hned. Možná zas ne, tak i hned. Tak na druhý pokus. Dobré, už to je nahnutý. Takže už má poslední život. A je po něm. Dobré. Další mise. No. Tam bych chtěl srazit ten kámen. Ale já ho asi nesrazím, takže ještě dáme jeden náraz. A jo, srazil jsem ho, dobrý. Ani jsem nevěděl, že ho srazím. No, super. Jinak ta hra jde i stáhnout na offline hraní.
ale nevím, jak to funguje. No, já se nedívám ty hvězdy, abych to měl rychle zajete. Šťastné prasátko, teď budeš synem smrti. Tak, přesně tak. Tak, ty taky. Přesně tak. Okej. Okej, okej. Dobré. Narazím na dva mrtví. Tři dokonce. Tyjo, na jednu ránu oba jsem zničil. To musí mít plný počet věc, na to se podívám. Není možné. Jo, super, plný počet. Se mi podařilo. O, klik download. Download. Tak. Zkusíme do toho narazit. Přesně, dobře, teď do toho kamena a spadne to na oba, že? To mi je jasný. No, ještě se tam strefit, že jo? Škoda, není to dotyková obrazovka, tak ovládání. Jo. Dup. Ahaha, máš to. Dobrý. Tak. Jedna hvězda, no tak to mě potěš. Tahle mise je těžká, myslím, že na mobilu jsem mi dával, no, ne, to není ta mise. To bych teda hodně byl blbej, kdybych to nedával. Dup. Spádni ty, idiot. Myslíš si, že jsi to vydržel? No tak já ti ukážu, tohle už nevydržíš. No, nevydržel. Já jsem měl pravdu. Já mám vždycky pravdu. Tak. No, jo, teď jsou ti modří rozdělovací. Proč vždycky tu Freeware sobotu dělám večer v sobotu? Až doteď nerozumím tomu, proč. Tak pozdě, proč to dělám třeba den předem. Ty jo, vy to neprorazíte, děláte si srandu. No. Dobré. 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 OK, už mi naskoč, bodíky. No, naskočili, naskočili. Dvě hvězdy. Dobré, tak co máme za situaci? No, velmi složitá. To bych prorazil dřevem, i když na dřevo je jiný typek. Tak sklo, no. No a padej, padej na ně. A už má po oku. Hej, hej. Hej, tle. Dobrý. Dobrý, super. Tak, máme další. No, to by šlo dát i na jeden útok, na jeden atak. No i když, jo, šlo by. No, celé jednoduchý, tu nejde prohrát tady v této misi. A v první taky ne. A všechny hvězdy a využil jsem tři, no tak jak to je možné. Sklo, takže to trochu budu měřit výš. Dobrý. Ještě jeden. To budu měřit podobně. Dobré, tak to nevyšlo, tak mám ještě dva. Ah, tak jestli se teď nestrefím, tak to jsem blbej. Jo. Haha, a místo něj jsem tam spadl. Nemám ještě ten super útok? Nemám, jednou byl využitelný, no to mi bylo jasné. Tak do těch kamenů, že? No, tak do kamenů, nebo spíš do toho skla, že?
Tak, ještě do skla. Pádej na ně. Dobrý. Začal do toho skla, myslím, že na ránu tady to bylo na všechny hvězdy. A ne, mám všechny hvězdy, když jsem to dal na dvě rány. To já nechápu, to budování, to je pak... Nevíte ani, kdy máte kolik bodů. Teda, kdy dostanete za co kolik bodů. No, teď tam jeden zasek mezi dřevem. No, jak ho mám zabít, toho malého blbce, a on se tam skutali. Skutalej se tam. Jo. Neskutali se tam. Dobré, dobré, dobré. Tak tě překvapíme. Jo. Super, tři hvězdy. A kolik to čím 11 minut? Dobře, dáme si ještě jednu mapu, tuhle poslední. A pak se podíváme, kolik jsme jich teda zajeli za těch 11 minut. No, aspoň si ukážeme nové ptáky. Podle mě nejlepší jsou ale výbušní stejně. No, shodíme to i s něma. Tak a dupti. No, super. Nebo dáme ještě jednu, aby jsme... Nebo já se podívám, co je další. Jo, tahle by šla ještě schodit, tahle budova, tak ještě tohle. To by možná šlo i na ránu, jo. Ne, na ránu to nejde. Hej, já to ještě nedám, nechceš říct. Dobré. No. Uvidíme ještě, co bude další, ale já už to asi tipnu. Já tipnu to. Tak, podíváme se do menu, kolik jsme zajeli misí. 17, krásně. A tu jsme nesplnili, takže ještě tuhle splním, protože jsem tam použil toho super ptáka. A to se mi moc teda, abych pravdu řekl, nelíbí, že jsem ho musel použít. Tak. A teď máme kompletně 18 misí splněných, nebo 17, nebo kolik tam bylo. Ale kompletně. Super. Tak. Tak, až teď jsme jich zajeli 17. Dobře. Takže to by bylo nejspíš pro tuto Freeware sobotu vše a do komentářů tedy napište hru na další Freeware sobotu. Takže to by bylo vše a v příštím videu čau!